Zdravím vás, já jsem Parky a dneska tu máme další video, ve kterým se už po třetí podíváme na nějaký zajímavosti o autech, takže jdeme na to. Dánsko účtuje daň ve výši 150% na nákup každého nového vozu. Louis Chevrolet, zakladatel stejnojmenné firmy, zemřel jako chudý, když pracoval jako automechanik ve firmě, kterou založil. První pokutou byl lístek za rychlou jízdu, který byl vydaný v roce 1896. Maximální rychlost byla v té době 3 km za hodinu, zatímco řidič jel neuvěřitelných 12 km za hodinu. Evropské a americké zákony vyžadují, aby každé elektrické auto vydávalo falešný zvuk, aby ho mohli slyšet chodci. Pouze 18% všech Američanů dokáže řídit s manuální převodovkou. Do roku 1973 se pak u některých převodovek používal velrybí olej. Brabham BT46 byl vůz, který měl větrák, který používal k odsávání vzduchu spod auta. V roce 1978 byl však ve Formule 1 po své první výhře zakázán. V USA existuje daň, která má snížit počet nákupů aut s neúčinným spalováním. Podle zákona z roku 1978 však mezi ně nepatří SUVčka a dodávky. Pro tyto auta tato daň neplatí. Obyvatelé Jižní Afriky si mohou legálně k boku auta připevnit malé plamenomety, aby se tak ochránili před zloději aut. První obětí autonehody v Británii byla 44-letá žena, která zemřela na následky po srážce s autem, které jelo rychlostí 6 km v hodině. Auta značky Porsche se startují na levé straně volantu. Jde o tradici, která má původ z dob závodů. Díky tomu měli závodníci volnou pravou ruku v řazení, což jim umožňovalo lehce rychlejší start. V Číně si můžete zaplatit službu, která vás vyzvedne z kolony a odveze na požadované místo. Druhá osoba pak nasedne do vašeho automobilu a auto odveze tam, kam si řeknete. Auta patří mezi nejvíce recyklované produkty na světě. Jenom asi 18% energie ze spalování paliva se dostane ke kolům. Nejrychlejší výmutí motoru z auta a jeho následné složení trvalo 42 vteřin a šlo o Ford Escort z roku 1985. Já jen doufám, že se ti dnešní video líbilo. Já jsem Farky a uvidíme se zas u dalšího videa. Čau!